Ahoj, vítejte u dalšího adventního kalendáře. Dneska začneme u trati schodkových sadů na Brusnici. Tato trať původně měla vést Nerudovou ulicí a kvůli sklonovým poměrům tam měly jezdit parní tramvaje s ozubnicí. To se nakonec nerealizovalo a tak vznikla trať k Pražskému hradu, kterou vlastně známe dodnes, a to v roce 1910. O rok později byla trať prodloužena až na Pohořelec, ale jinak než dnes. Vedla totiž ulicemi u Brusnice, u Kasáren a Loretánska. Tento úsek se stal nejužším v Praze s tramvajovým provozem s šířkou místy jen 3,25 metru. Trať byla ukončena na Pohořelci. Trvalo 12 let, než se trať posunula dál, až k Břevnovskému klášteru. Za další 3 roky byla otevřena trať mezi Brusnicí a Pohořelcem v dnešní podobě, ovšem z části jednokolejná. Tyto tratě sehrávaly důležitou roli při dopravě návštěvníků všesokolských sletů na tehdy z Brusu nový stadion na Strahově. V roce 1928 byla trať prodloužena na Vypich. Obora Hvězda byla oblíbenou atrakcí Pražanů a mimo to začala vznikat i výstavba v těchto místech. Za 10 let byla trať prodloužena až na Bílou horu. Ať se trať už někam dál neprodlužovala, její historie ještě nekončí. Jak již bylo zmíněno, její podobu hodně určovaly všesokolské slety a proto v roce 1948 byly otevřeny hned 3 významné stavby. Jako první byl otevřen první podchod pod Bělohorskou ulicí a dále se otevřela naše oblíbená smyčka Dlabačov a potom ještě nedaleká Královka. A pokud jste při dějepisné části videa ještě neusnuli, tak se podíváme, jak trať vypadá dnes. Úsek z Královského letohrádku na Pražský hrad je jeden z nejhezčích tramvových úseků v Praze vůbec, celý vedený v alejích. Dále trať pokračuje po zatravněném svršku na straně ulice, a to až na Pohořelec. Jezdí zde linky 22 a 23. U Pohořelce se trať dostává do středu ulice. Na Malovance se připojuje linka 25 a prakticky střídá 23, která končí na Královce. Dále trať pokračuje opět na zatravněném svršku ulicí Bělohorská až na Vypich. Zde leží smyčka, která je ovšem trochu jinde, než bývala historicky. Zároveň odsud vedla kolejová spojka k vozovně Motol, o které se uvažuje i dnes. A trať pokračuje prakticky se stále stejným vzhledem až na Bílou horu, kde končí. A teď se dostáváme ještě k jedné zajímavosti. Tou je trať na Hládkově. Byla vybudována v roce 1926, pro změnu také kvůli všesokolským sletům. Trať je k dispozici dodnes a tím se dostáváme k takové unikátnosti této trati. Přijde mi totiž, že je tato trať přesmyčkována. No vemte si, tramvaje mají možnost obratu přes Brusnici, Hládkov, Dlabačov, Královku, Vypich a Bílou horu. Která jiná trať to má? A i když je vedena centrem města, tak především okolo Pražského hradu je vedena po krásném vlastním tělese, což je také neobvyklé. A poté dál v Bělohorské ulici je vedena středem, typická radiální trať, podobná těm v Evropské či Plzeňské ulici. Efektivní a kapacitní.